před měsícem 19. května, kde byl třeba pan Hínek Kuliniček a jedno z dalších takových setkání bylo s představiteli volenými typeckých zástupců ve školské 28. Mezitím 5. května vlastně to odstartovala taková demonstrace na náměstí před ministerstvem zahraničních věcí, kde se sešla řada lidí, kteří vyjádřili svou podporu Tibetu. A v tom mezidobí také vyšlo několik článků, mezi tím i dva rozhovory, které vedla Kateřina Hošek-Hořiková právě s náměstkem ministra zahraničí panem Drulákem, který dneska přijal pozvání, anebo také s naším členem správní rady Martinem Paloušem, kde v otázce lidských práv Tibetu vůbec změn, o kterých se začalo hovořit v zahraniční politice, se také týkal jeden z článků Honzy Macháčka. My jsme pro vás připravili kopie, které jste našli na sebe, takže se můžete jako na takový dodatečný materiál na to podívat. Já jsem ráda, že jste přišli v takovém volném končtu, i když dneska je poměrně teplo a vidíte, že přestože jsou otevřená okna, tak asi ta diskuse bude horká nejen tématu. A přeji vám pěkný večer a ještě dávám slovo Kateřině Šafaříkové, která je novinářkou Lidové. Za mě, moje jméno tedy Kateřina Šafaříková, ujmu se moderace dnešní debaty. Paní ředitelka nastínila už v hrubých obrysech kontext nebo důvod toho, proč je tahleta debata koná, a sice kvůli tomu, že s novou vládní reprezentací došlo ke změně na poli politiky lidských práv, která se tady nějakou dobu utvářela a byla v podstatě jednolitá. Teď tady dochází k částečnému obratu nebo k úplnému obratu, to je otázka do debaty. Já jsem si pozvala, já myslím pro vás, jsem pozvala hlavního konstruktora této změny, což je první náměstek ministra zahraničí Petr Drulák, které tady vítám. Budu tady pokračovat od mé pravice. Vidíte dále Martina Bursíka, který je předsedou strany. Martin Bursík je taková asi nejznámější veřejná tvář české podpory Tibetu, tak je tady za Tibetany dneska. První po mé levici je Radek Špicar, je to viceprezident Svazu průmyslu a dopravy, také ředitel Aspen institutu a bude tady hájit zájmy biznesu. Poslední relativně nečekaný host je kolega komentátor Respektu Honza Macháček. Původně tady měl být Šimon Pánek, bohužel má takovou nepříjemnou rodinnou událost, která mu znemožnila sem dorazit. Takže Šimon Pánek se na mými ústy omlouvá. Honzovi Macháčkovi velmi děkuju, že briskně přijal jako roli náhradníka a myslím, že to nebude vůbec jaksi ke škodě debaty. Tak já bych na úvod vyzvala pana náměstka Druláka, aby stručně nastínil základní teze svého pohledu na politiku lidských práv, která tedy má být jiná a která má být do jisté míry reakcí na to, co tady posledních 20 let probíhalo, abyste zejména tedy vy, kteří jste třeba neměli možnost sledovat mediální debatu v posledních týdnech, abyste měli všichni tedy při přehled nebo uvědomí o tom, co tedy se na ministerstvu zahraničí porodilo nebo rodí. Děkuji, Kateřino. Dobrý večer, dámy a pánové. Já si cením této možnosti, byť zde budu patrně v menšině, ale já myslím, že pro politiku je vůbec důležitá debata a zájem. Jeden ze základních problémů české zahraniční politiky je nedostatek zájmu, nezájem o českou zahraniční politiku. To je něco, co se táhne řadu let a myslím si, že tím všichni trpíme. V této otázce Číny lidských práv, si věru na nezájem nemůžeme stěžovat. A myslím si, že ta diskuse je užitečná a je dobrá. Já bych tedy řekl jenom pár slov, skutečně jsem si nepřipravoval nějaké rozsáhlé úvodní vystoupení a myslím si, že bude mnohem podstatnější budou vaše dotazy, na které budu reagovat.
Zaprvé bych chtěl říct, že kolegyně Šafaříková trochu přeceňuje asi můj vliv a moji úlohu, když mě označuje za hlavního konstruktora nějaké politiky. Jsem prostě náměstek na ministerstvu, jsem jeden z těch, kdo se podílí na české zahraniční politice a nebojím se o těch věcech diskutovat, možná, že v těch diskuzích jsem dítě více než ostatní, ale zdáhl bych se označit sám sebe za jakéhosi hlavního konstruktora. Zahraniční politika je konec konců kolektivní dílo a není to věc ministerstva zahraničí, je to věc celé vlády. V otázce lidských práv. Domnívám se, že lidská práva byla, jsou a měla by zůstat důležitou součástí české zahraniční politiky. To říkáme naprosto jasně, říkáme to od samého začátku. Je to důležitá dimenze, je to něco, co bych řekl, hluboce rezonuje i s českou politickou tradicí. A ta tradice je mnohem hlubší, než je tradice disidentská. Jde mnohem dále. Vidím tu tradici při nejmenším u Komenského. Vidíme ji u Odrozenců, Tomáše Garrigua Masaryka. A pak samozřejmě v moderní době především u disidentů. U lidí jako Václav Havel, ale nejenom Václav Havel. To disidentské hnutí bylo samozřejmě mnohem širší a bylo názorově velmi rozdílné. Tedy je to něco, co patří české zahraniční politice, třeba i více než k politice jiných států v našem regionu. Proto si myslím, že to patří do české zahraniční politiky. To však neznamená, že by ta politika lidských práv neměla být znovu promýšlená, znovu přehodnocována. Každá politika, pokud má žít, nemůže být nějakým muzejním exponátem, na který se chodíme dívat a vzpomínáme s jistou nostalgií na velké nositele, kteří už nejsou mezi námi. Pokud má být politika živá, musí být promýšlená. Tím bych také možná i zdůvodnil určité posuny v té politice lidských práv, které přicházejí s novou vládou. Vidím je především na dvou dimenzích. První dimenze je širší pojetí lidských práv. Předchozí politika lidských práv se poměrně úzce zaměřovala na práva občanská. Práva občanská jsou důležitá, mají svůj smysl a jsou to práva, která byla velmi důležitá zejména pro naše disidenty, kdy vlastně docházelo ze strany totalitního režimu k upírání těchto práv. Ovšem, domnívám se, že to, co ohrožuje lidskou důstojnost, a to je pro mě centrální pojem, hrozby lidské důstojnosti, nejsou pouze omezení politických práv či občanských práv. Jsou to také práva sociální. Člověk může být připraven o svou důstojnost tím, že se nemůže svobodně projevit, tím, že nemá možnost volet, ale také tím, že jsou mu odepřena základní sociální práva. Mohou to být také práva genderová, práva environmentální. To jsou všechno velmi důležité aspekty, které by měly tvořit balík, který spojujeme s tím konceptem lidské důstojnosti a s hrozbami lidské důstojnosti. Takže v tom je možná jedna inovace, že se díváme i na další práva. A druhá inovace je v tom přístupu. Jak lidská práva, jak tu lidskou důstojnost efektivně prosazovat? To vůbec není jednoduchá otázka. A je to otázka, kterou si vlastně kladou všechny státy, které berou lidská práva vážně. Protože často efektní akce, kterých si všimnou média, nemusí nikomu pomoct. Mohou pomoct tomu, kdo tu akci udělá, ale lidem, na něž mají být namířena, nepomůžou vůbec, protože nic nezmění. Proto je tedy potřeba hledat cesty, jak pomoct tedy lidem, kteří by měli být těmi, jimž jsou ony akce určeny. A z tohoto hlediska se domnívám, že zejména pokud se vydáme mimo západní kontext, mimo evropský kontext, tak musíme velmi pečlivě rozvažovat, jaký přístup zvolit, aby jsme mohli být efektivní, aby jsme mohli něco dokázat. A musíme si uvědomit, že pohled na západ, který je český, není všeobecně sdílený. Pro Česko je západ základní referenční rámec. Něco, kam patříme, co prostě k nám patří, my jsme součást západu, západ je něco, s čím jsme se vždy identifikovali. To nemusí platit v ostatních částech světa.
Některé části světa udělaly se Západem třeba velmi špatnou zkušenost v důsledku kolonialismu nebo v důsledku polokolonialismu, což je třeba příklad Číny, která sice kolonií nebyla, ale de facto byla pod kontrolou západních mocností. Tudíž, když tam přicházíme ze Západu, Čech tam přichází ze Západu, tak musíme být velmi obezřetní a zvážit si, jakým způsobem komunikovat, jakým způsobem hledat dialog, tak, aby ta naše snaha nebyla kontraproduktivní, aby se s námi vůbec někdo bavil, aby jsme něčeho dosáhli. To znamená, ta změna v přístupu je, že v okamžiku, zejména když jsme v mimoevropských teritoriích, tak je třeba zahledat spíše dialog než konfrontační přístup. Konfrontace může mít svůj smysl, někdy svůj smysl má, ale musíme ji dávkovat velmi, velmi opatrně a čím dále jsme od našeho domácího okruhu, tím musíme být opatrnější. Takže z tohoto hlediska, pokud chceme v Číně něco dosáhnout v posilování lidské důstojnosti, a to my chceme, tak nemyslíme, že by bylo vhodné dělat věci, které nám automaticky zavřou dveře k Číňanům. To znamená, nebudeme mávat tibetskou vlajkou, abych to tedy zkrátil a vyjádřil pregnantně a možná provokativně. A to by možná pro začátek stačilo. Já bych na to navázala ještě nějaké slovo panelistů, když jste říkal, že jak si musíme respektovat toho druhého partnera, chápat lidská práva v té širší kategorii lidské důstojnosti. Otázka je, kde leží ta hranice mezi tím ještě chránit náš vlastní dům, nebo tedy chovat se podle zásad našeho vlastního domu, zůstat sami sebou, a kde už naopak přicházíme do role, že v podstatě přejímáme tezi toho partnera, protože prostě jedině tak ten náš partner bude s námi ochoten se bavit. Jinými slovy, kdybych dala konkrétní příklad, byť ne teda čínský, ale teď mě napadá právo na vzdělání, které jistě je součástí té vaší široké teze lidských práv. Bez pochyby v mnoha arabských zemích, v případě, že vůbec není považováno za jaksi součást lidské důstojnosti, naopak, jako součást tamní lidské důstojnosti je považováno to, že ženy nechodí od určitého věku do škol. Tak jak chcete zajistit to, abychom vlastně nestratili sami sebe a nestali se v podstatě, nepřestali příliš rétoriku toho ostatního, když jeho zároveň chceme respektovat? Já možná bych odmítl úplně tu logiku ztráty sami sebe. Já si nemyslím, že bychom měli potvrzovat sami sebe tím, že budeme předělávat ostatní. To není naše role. A nemyslím si, že tohle by byla role Západu. Tohle byla role Západu v 19. století, možná v první polovině 20. století. To byla logika křížové výpravy a kolonialismu. To znamená, já nepovažuji za základní test naší osobnosti to, že předěláme někoho, kdo žije mimo náš okruh. Naopak, my bychom tam měli přijít prostě s nabídkou pomoci. Prostě říci, vidíme, že v tomhle máte problém, vidíte to také tak, pokud ano, my vám můžeme pomoct. Nicméně pokud samozřejmě ta odezva bude negativní, tak asi tam nic moc nezmůžeme. Jo? Takže z tohohle hlediska moje představa o Západu je Západ, který doma si kultivuje své hodnoty, který si prostě ví, o čem jde, a navenek se snaží pomáhat těm, kteří o to stojí, a způsobem, který je v souladu s tím se stupněm, nechtěl bych říct se stupněm rozvoje, protože je takový modernistický diskurs, ale je v souladu s tím, kde ta společnost právě je. A to, jestli to někdo bude považovat za příliš velký ústupek, že neopakujeme to, co říkáme doma, neopakujeme venku, já to za ústupek nepovažuji, já to považuji za něco naprosto přirozeného. Prostě když mluvím s někým odjinud, tak musím najít společný jazyk. Pokud ho nenajdu, není dialog. Václav Havel, jakožto tedy ten skutečný konstruktor politik lidských práv, ten dosavadní, byl naopak věrný sám sobě doma i venku, tak já bych se to obrátila možná na Honzu Macháčka, který se zavlávám osobně znal tady z knihovny, co říká tady té tezi, že nemáme být na křížové výpravě a že nemáme říkat našim partnerům venku to stejné, co obhajujeme na domácí půdě. Tak na křížové výpravě asi být nemáme, to se tady shodneme všichni, ale já bych asi možná trošku se vrátil před to, co pan náměstek říkal, to znamená, co se objevilo v tom rozhovoru, možná v sérii rozhovorů, ale v tom rozhovoru, co se dělala ty vlastně nejflagrantněji, tak to znamená, že ten rozhovor měl titulek,
že zahraniční politika Václava byla špatná a škodlivá. Pak když jsem se to přečetl, což já bych tím profesionálně trošku vyčetl, tak tam bylo řečeno, že ta dosávadní politika byla špatná a škodlivá. Nicméně jako novinář bych asi poznamenal, že kdyby pan náměstek chtěl hlasitě pro tuto titulku protestovat, tak jsme se to asi všichni dozvěděli a já jsem se to jako občan nedozvěděl. Takže beru to, tak, že vlastně jako jste s tím nebyl tak nespokojený. Protože když politik je nespokojený nebo jakoby dostane se do konfliktu s novinářem kvůli takovýhle věci, tak se to veřejnost většinou dozví. Já jsem se to teda nedozvěděl, že byste byl nějak nespokojený. Tak já si myslím, že je samozřejmě jasný, že pojetí lidských práv se vyvíjí, jako se vyvíjí ve společnosti cokoliv, má svůj... Tomu by se určitě nebránil ani Václav Havel, rozhodně nebyl dogmatik, že by řekl, že tak, jak chápe lidská práva on, že to musí tak být na věky. Já myslím, že on by zrovna rád určitě naslouchal novinkám v tomto směru, ale nicméně si myslím, že nemůže být všechno bezbřehé a nemůže se každá země jak si zabývat vším a zdůrazňovat všechno, tím se pak úplně ztrácí kontury. Existují i nějaké tradice a já si myslím, že prostě Havel a řekněme politika, nebo i politika disentu, já s vámi souhlasím, tradice, charty a tak dále. A důraz prostě na některé země specificky a na solidaritu s lidmi v některých zemích specificky má svou logiku, protože žádná země nemůže bezbřeze obejmout bezbřehý pojem lidských práv a upozorňovat všude na celé země kouli na všechno. Takže asi je logické, že bylo jakýmsi trademarkem České republiky, že se zajímá o země, o kterých něco ví, něco ví o způsobu potlačování lidských práv, v něčem se to třeba podobalo, v něčem se to nepodobalo, jsou tu nějaké kulturní podobnosti, byla tu sovětská okupace, takže je asi logické, že se zajímáme o země v podsovětském prostoru, je asi logické, že se zajímáme o Kubu, kde to nemá, kde si myslím, že ta tradice neměla formu nějaké jako bezhlavé kritiky, ale především, a já sám jsem se, nebudu se tady vychloubat, zúčastnil nějakého pobytu na Kubě, kde jsem se snažil jako objíždět rodiny zavřených a dovážet ty lajky, zjišťovat, co by mohli jako potřebovat a tak dále. Takových misí, co je člověk v tísni, na který jste nepřímo narážel, prováděl spoustu a myslím si, že to nebylo na tom rozhodně nic nebylo špatného, nebo nebylo to nějaké falešné hledání publicity. Takže já si myslím, že na západě byl Havlův koncept, nebo ta Havlova tradice zahraniční politiky v České republice, řekl bych, velmi oceňováno, je to nějaká tradice, která si prostě vybudovala svoje jméno, prostě je nějak zapsaná. A mimochodem Václav Havel i osobně, řekl bych, nějakým způsobem za ní ručil prostě svým životem, svými postoji a tak dále. Bylo to něco, co vlastně něco znamená. Takže spousta lidí se teďka ptá, proč vlastně my se jakoby... Jiná věc je, že dobře, dívejme se víc na to, jak se lidská práva vidí, ale zapůj, proč chceme rušit vlastně tradice, které jsme nastartovali nebo v nich pokračovali docela dobře a proč vlastně je potřeba se navážet do prezidenta Havla, který je taky vlastně, řekl bych, velmi s dobrým úmyslem a jako člověk velice prostě laskavý a dobrosrdečný nějakým způsobem prostě zamýšlet. Přijde mi to trochu, já nevím, tak jako kdyby, už teda skončím, to si mě tak, já nevím, kdyby se někdo v roce 1938 taky najednou začal říkat a ten Masaryk to vlastně nebyl dobrý, on ty komunisty moc, ty bolševiky moc kritizoval a jako proč, jako máme, ten Masaryk v týhle byl asi stejný trademark jako nějaký demokracie, kvality, nějakých hodnot ve střední Evropě, jako je dva roky po své smrti Havel a proč vlastně jakoby je potřeba, aby bez nějaké předvolební hlubší diskuze na tohle téma, aby náměstek ministra vysloveně takhle zautočil na ně. Já jsem osobně potkal
oni to vám to neřeknou, ale spoustu diplomatů, velvyslanců, kteří se nad tím velmi pozastavovali, proč česká diplomacie tohle říká o svém prezidentovi. Já myslím, že ta otázka je na vás v zásadě jasná, proč se naváže do 20. Já bych skutečně chtěl zareagovat, protože mě ten titulek Lidovka šíleně naštval. Já jsem prostě napsal i okamžitě SMS-ku Bohyni Šafaříkové, prostě říkal jsem, tato slova jsem nikdy neřekl, poškodila jste mě. Jo. Takže to tam bylo. Já přesně nevím, možná je to moje neskušenost, jakým způsobem se bránit proti takovému titulku. Já jsem to udělal tak, že ten rozhovor je na webových stránkách ministerstva zahraničí a tam je u toho notická, že autor nesouhlasí se zavádějícím titulkem. Jo. Takže já dost já bych chtěla vyzvala k jedné věci, abychom tady předmětem této debaty nemá být zkrátka. To je důležitý, protože já bych o Václavovi Havlovi něco takového neřekl. A to a teď on jste potom v rozboru termín Havlovská. Havlovská, a to je rozdíl, jo. To je rozdíl. Já jenom tvrdím, že prostě titulek je do určité míry zkratka, nebo vždycky je to zkratka, že tam někdy zvítězí forma nad obsahem, což znamená, že se do toho titulku musí prostě vejít určitý počet znaků. Ale prosím, nerozporujme, jak si to vlastní sdělení tedy, že máte kritické výhrady vůči tomu, jakým způsobem ta Havlovská nebo z Havla vycházející politika lidských práv se odvíjela. A tedy prosím odpovědět. Ono se to totiž převrhlo úplně jiné roviny. Že? V okamžiku v té chvíli a vlastně z vystoupení pana Macháška je to zřejmé, to bylo okamžitě vnímáno jako osobní útok na Václava Havla. Že? Tak jsem to, takovéhle útoky já prostě nedělám. Jo. A svůj vztah Havlovi jsem si poměrně podrobně popsal v knížce Politika nezájmu, kde jsem tomu věnoval řadu stránek a kde jsem popsal ty kritické výhrady, které vůči Havlovi mám. Ale to neznamená, že bych ho neuznával jako jednoho z nejvýznamnějších činitelů našeho veřejného života v posledních 30-40 letech. Ono prostě není nejmenší pochyb. A není ani nejmenších pochyb o tom, že prostě převažují výhody nad nevýhodami. Ovšem já vlastně rozlišuju raného Havla a pozdního Havla. A raný Havel pro mě končí někdy rokem 1992, to znamená rozpadem federace. A myslím si, že to je skutečně velká historická postava, která sehrála obrovskou roli. U pozdního Havla vidím spíše z rozpaky. No, to znamená, ano, takhle bych to dal. A pak samozřejmě... Z ještě většími rozpaky vidím vlastně Havlovce, kteří se prostě k Havlovi hlásí a snaží se převést Havla do nějaké konkrétní politiky. Ono to totiž nejde. On Havel totiž nebyl úplně politik. Jo, to bylo něco, co Havla, můžeme to brát jako jeho obrovskou sílu, že se vlastně nikdy nestal politikem, ale taky to můžeme brát jako handicap. Havel nedokázal založit třeba politickou stranu, která by byla jeho. A domnívám se, že on neodkázal něco jako skutečné politické dědictví. On odkázal morální dědictví. Byla to velká morální postava, ale nedokázal tento svůj osobní morální, to své osobní morální nasazení, pro něj se stal vlastně uznávaným jak u nás, tak ve světě, převést do politiky. Já bych ani nemluvil o zahraniční politice Václava Havla, nic takového nebylo. Byl Václav Havel, byla osoba Václava Havla, která dělala významná gesta, které musíme chápat jeho jedinečnosti v konkrétním historickém kontextu, ale neexistuje nic jako politika Václava Havla, protože on nebyl politik. Takže to je vlastně moje základní výhrada vůči Havlovi, že on vlastně toto nedokázal. A proto ho převálcovali na domácí scéně jeho oponenti tak snadno, bohužel. Chtěla bych teď dát slovo hlavnímu Havlistovi tady, zástupci dědictví Václava Havla. Jak se tak to mluví? Zaznělo přesně tak, zaznělo vlastně spousta slov o tom, o té politice, na kterou vy tedy navazujete, tak obhajte se, proč ta havlovská politika dosavadní tedy byla dobrá, byla i efektivní a tak dále. Tady to, co tam náměstek Druhák zpochybnil. Já budu disciplinovaný a dám třeba 20% nějakého popisu té situace, jak to vnímám. A 80% věnuji vám, když už máme to přijetost tady potkat. Jo. A nejprve bych rád řekl, že myslím si, že rok 2014 je pro Českou republiku v oblasti zahraniční politiky absolutně zásadním zlomem a považuji jej za rok tragický. A tudíž vaše teze o promyšlenosti té politiky, myslím si, že má děl více než elementa. A ty dva příklady, které jako mě velmi rmoutí a opravdu se tím trápím, a vlastně mě jako chybí ve vedení státu někdo, kdo by
zavolal do České televize, tedy na právních médií a řekl, já potřebuji něco říct lidem, potřebuji vlastně sdělit občanům názor na situaci. Postrádal jsem to v momentě, kdy Rusové překročili ukrajinskou hranici a očekával jsem, že premiér, ministr zahraničí vystoupí v médiích, naváže na naši zkušenost z 68. roku, uklidní veřejnost v tom smyslu, že tu naši zkušenost budeme tlumočit v Evropské radě a budeme vyhrovat principiální postoj, který se bude týkat prostě neakceptovatelnosti toho, že někdo poruší suverenitu státu, překročí hranice a ten okupuje. A dostal jsem na to odpověď od předsedy vlády, který řekl, že máme 10 000 lidí, kteří jsou zaměstnaní ve firmách s ruskou majetkovou účastí a bylo mě z toho zle. Jo? Za prvé. A pak přišel ten a řekl, že napsal jsem nějaký blog, největší lapsus české zahraniční politiky nebo chyba. A pak přišel Tibet. A ten Tibet já vidím, že na tom pořád trváte, že to nebyl jako nějaký omyl, ale že to vlastně je, co skutečně si zatím stojíte. U toho Tibetu mám k tomu emotivní vztah, byl jsem tam před 25 lety ilegálně, od té doby se tomu tématu velmi podrobně věnuji. A i prostě osobní vztahy jsem si tam vytvořil. A myslím si, že prostě vy nám, aniž byste k tomu měli nějakou legitimitu, kradete podstatnou součást naší identity. Já si prostě myslím, že to, co Václav Havel vtiskl České republice, je principiální postoj k lidským právům. To, že vlastně cokoliv se kde na světě stane, tak bylo spolehnutí na to, že Česká republika, Československo, Václav Havel, Jiří Dienstbier a další, Karel Schwarzenberg, se ozvou a pojmenují to, aniž by kalkulovali, aniž by se ohybali, předkláněli, prostě nic takového jsme nemohli očekávat. A byla to hodnota, pro kterou si nás svět vážil. Když jste se někde, já jsem přeci jenom vlastně sice ministrem životního prostředí, já jsem se přeci jenom v diplomacii pohyboval, protože jsem vyjednával po světě klimatickou dohodu, vyjednával jsem v Japonsku prostě zelenou úsporám, další věci, mluvil jsem s řadou politiků i s čínskými ministry zahraničí, čili není pravda, že by ten postoj k Tibetu vytvářel nějaké vrubky, s námi nebudou mluvit. Všude jsem si všímal toho, že když už někde věděli, že existujeme jako Česká republika, tak většina těch lidí říkala Václav Havel, lidská práva. A teď tak vlastně přišla... Já bych chtěla, abyste vlastně nám tady všem vysvětlili jednu věc. Proč je zrovna Tibet, což je, jak se říká, Mars Way a prostě Kulturu Way, proč je to tak důležitý se zrovna o Tibet starat, když tady máme kousek v Kaliningradu Poláky třeba, kteří jsou neskutečně okrajováni o svoje politická občanská práva kvůli zvláštnímu statutu Kaliningradu. Proč máme třeba, proč neděláte demonstraci za, co já vím, Kurdy, kteří nemají svůj vlastní stát a tak dále a jsou diskriminováni v určitých segmentech svých práv v Iráku. Proč zrovna ten Tibet? No jistě, takových témat je celá řada, to je jako, kdybyste se mě, jako... Bez pochyby, těch příkladů po celém světě je celá řada, ale ten Tibet má svoji tradici, kterou založil právě Václav Havel, unikátní tím, že on byl tím, kdo byl prvním státníkem. Václav Havel, jak jste spochybnil, že nebyl politikem, on byl státníkem. Ano, no to je, on byl jako ještě o krok dál, jestli dobře chápete to, co mám na mysli. Ale on byl ten, kdo první pozval Václava Havla na oficiální Dalajlámu na oficiální návštěvu země. A on tím vlastně odblokoval do té doby, co bylo tabu. On ve své jako otevřenosti, to, že byl vlastně jako čerstvým prezidentem, bylo to v nějaké atmosféře, udělal tenhle symbolický krok, který neudělal nikdo nikdy předtím. Nikdo předtím to neudělal. A tím se vlastně otevřely Dalajlámovy dveře do Bílého domu a spolkového sněmu a tak dále. Čili tady vlastně to má nějakou tradici a ten Tibet prostě má svůj důvod. Mně to přijde, když například já jsem vás poprvé zaregistroval v rádiu, když byla nějaká debata a redaktorka vám položila otázku, která se týkala okupace Tibetu. A vy jste na to říkal, no, pardon, necítím přesně, já bych nemluvil o okupaci. A tu jsem vyskočil jako z židle, protože 1,2 milionu lidí zahynulo od roku 1950 v důsledku okupace Tibetu, víte to? A tohle vlastně lze vyhledat po jednotlivých provinciích v Tibetu. Máte tam vlastně příčiny smrti. Od hladovění přes ozbrojené konflikty, popravy, zemřeli v žaláři, 1,2 milionu lidí.
Tibetanů je 6 milionů, v tuhle chvíli na území Tibetu žije 7 milionů Číňanů, v Lhase už je těch Číňanů 3x víc. A řeknu-li ten další důvod, proč ten Tibet má vlastně, je tam ta symbolika. Tibet má velmi mnoho, jako v tom historickém vývoji, je celá řada paralel. Exilová vláda, naše exilová vláda Vedamsa, kterou vy neuznáváte a máte potřebu to říct hlasitě. Dostaneme se k tomu. Přeci diplomat musí cítit, jako, že něco je pojmenováno, přeci jako, musíte tušit, co se jedná. Ale například to, že k dnešnímu dni je 131 lidí, kteří spáchali sebevraždu, sebeupálili se, aby poslali světu vzkaz, že jsou v absolutně zoufalé situaci a chtějí pomoc od demokratického, svobodného západního světa. Kdo jinému by měl tomuto porozumět, než je Čechoslováci? S tradicí Jana Palacha, Jana Zajíce. Čili ptáte-li se mě proč, tak říkám proto. A zároveň já tím neříkám, že ta jiná témata porušování lidských práv mají nějakou nižší váhu, že bychom se neměli věnovat. Ale určitě to není důvod k tomu, abychom takovýmhle zásadním způsobem, podle mého názoru, nepromyšlili. A především já prostě nalézám jako desítky rozporů v tom, co říkáte, jak to obhajujete, jak vlastně jako hledáte tu polohu, protože vy říkáte, podstatná je debata. Pojďme ale vy jste tenhle krok, věcné, poslední, dokončí, vy jste tenhle krok udělali, aniž byste o tom řekli slovo předem, aniž byste jakkoliv debatu o tom, že hodláte takhle zásadním způsobem změnit politiku lidských práv, vy jste neřekli slovo. Žádná z těch politických stran to neřekla ve svém volebním programu, nijak jste to nediskutovali s veřejností a udělali jste úplně zásadní zvrat v zahraniční politice, kterým jste prostě vzali podstatnou část naší identity. Já si myslím, že k tomu nemáte jako mandát ani zralost. Jednak teda v rozhovoru se mnou, ale i v mnoha dalších rozhovorech, pan náměstek Drulák říkal, že ta dosavadní politika nebyla efektivní, protože ano, podíváme-li se třeba na Kubu, komunismu se tam velmi dobře daří. Podíváme-li se do Číny přes tam těch mnoho let, kdy se Václav Havel věnoval otázce Tibetu, tak Tibet je neustále okupován. Čili neměl Petr Drulák pravdu, že ta dosavadní politika prostě nebyla dobrá, protože nebyla efektivní. Jak byste ji obhájil? Obhájil bych ji na základě naší zažité zkušenosti. Vy jste mluvil o křesťanských výprávách 18. a začátku 19. století, ale přeci Západ jako nám vyjadřoval podporu, a nejenom disentu, to se netýkalo přeci jenom disentu, to se týkalo nás všech. Přeci my jsme byli nesvobodnou zemí a ta solidarita západního světa, který prostě ctí určité hodnoty a apeloval na tyto hodnoty, byl slyšet, byl vidět. Vy vlastně v té vaší tezi vůbec jako popíráte význam disentu a popíráte význam Západu, který vyvíjel určitý tlak a vlastně přispíval k tomu, aby u nás došlo k pádu totalitního režimu a abychom přešli k demokracii. Čili já si myslím, že bylo by zajímavé jako vymodelovat si ten váš přístup, který vy teď vlastně argumentujete ve vztahu k Číně, kdybychom se prostě přesunuli o 25 let zpátky. A měl byste to obhajovat, tak v tu chvíli by prostě Reagan a další by vlastně podle návodu pana náměstka Druláka měli mlčet. A měli by vlastně jako nechat ten vývoj tady v komunistickém Československu spontánně běžet, protože my si nemáme jiné hodnoty tady v tom Československu komunistickém. Mohli by nás třeba provokovat tím, že by nás upozorňovali na porušování lidských práv a na to, že sedí disidenti ve vězení, a měli by být připraveni na to, až je případně vyzvem a vyvěneme se, tak jako pak by se to mohli zapojit. Já si myslím, že s tím máme zažitou zkušenost, takže vlastně ta naše zažitá zkušenost přechodu z totality v demokracii je něco, co můžeme vlastně předat daleko autentičtěji dál, než by někdo, kdo vlastně tím neprošel. Tím já nechci samozřejmě podceňovat zkušenost západního světa, ale je to něco, co je i pro ten západní svět vlastně obtížně pochopitelné. Tady nám zkusíte na to reagovat, že to bych chtěla vysvětlit. Samozřejmě, já bych řekl, že v podstatě, co říkal pan Dusík, trochu ukazuje ten problém havistů.
Je to kritická určitá reflexe, protože jsme slyšeli spoustu morálních argumentů, spoustu emocí. Odpovědi na otázku jsme se v podstatě nedočkali, racionality tam moc nebylo. Z hlediska politického v podstatě to bylo trochu neinformované, abych řekl pravdu. To vyjádřil kulantně, ale o co jde, tak třeba ta okupace Tibetu, tak mezinárodní společenství uznává Čínu v jejich hranicích. Česká republika v tom není výjimkou, žádná česká vláda neuznává, prostě nespochybňovala teritoriální integritu Číny, že to je to, co patří v Číně. A v okamžiku, kdy samozřejmě Václav Havel přijímal Dalajlámu, tak vznikly o tom pochybnosti. Proto také vláda přijala toto prohlášení, aby bylo zřejmé, že ta politika, kterou dosud praktikovala, že jim myslí vážně, prostě uznává Čínu její integritě. My jsme se z tohohle hlediska nijak se nevymykáme z toho, co dělají ostatní evropské státy. A prostě myslet si, že Čína bude stejnou trajektorií jako Česká republika, já nevím, kde vlastně berete tu sebedůvěru nebo tu informaci, že by tomu tak mělo být. Nemyslím si to, že máme jakékoliv indikace, že to směřuje tímto směrem, ale když už teda přijmeme ty analogie, tak samozřejmě, aby Mitterrand mohl přijmout, aby mohl posmírat s disidenty, a já myslím, že to byla velmi důležitá akce, to byl velmi významný akt, tak samozřejmě musel navázat kontakt s komunistickým režimem, s Husákem, musel být pozván na tu návštěvu, setkal se s ním, probíral to s ním. V okamžiku, kdyby nebyl pozván, tak by žádné disidenty nepřijal. Ale neklaníme se. A my se před nimi samozřejmě neklaníme. Samozřejmě každý, kdo sleduje trochu média, tak ví, že náš ministr věnoval významnou část své návštěvy a svých rozhovorů se svým čínským protějškem právě lidským právům. Byl, já myslím, po 15, po 20 letech ministrem zahraničí, který se o lidských právech nebavil s představiteli české občanské společnosti, a myslí ale s čínskými představiteli. To znamená, a tím neříkám, že bychom se o lidských právech neměli bavit s občanskou společností. Měli, samozřejmě. Ale jako někdo, kdo je v čele diplomacie, tak by měl najít cestu, jak se o lidských právech bavit se svými čínskými protějšky. Jeho předchůdci to nedokázali, on to dokázal. A co za to sklidil? Pouze kritiku, že se prodává Číňanům. Co dokázali jeho předchůdci? Nic moc. Díky, tak. Zatím nám v té debatě, pardon, ještě vydržte chviličku, hned vám dám za chviličku slovo. Vlastně do té mozaiky těch argumentů a pohledů, do něj ještě nepřišel, nebo nám chybí ten pohled biznisový. Tím se obracím na Radka Špicera, kontext je jasný, Bohuslav Sobotka, který osobně představil novou politiku vůči Číně, což je vlastně obvyklé zpravidla tuto tu věc, avizuje ministr zahraničních věcí, tentokrát byl premiér, vyložil, jak to máme, a vlastně on řekl se otevřeně, že naším zájmem je tedy zvýšit obchod s Čínou. Moje otázka je tedy, jak na ty změny, jednak teda na pana premiéra nebo na pana Drulaka a tak dále, která vlastně reaguje český biznes. Půjde si s tou změnou nějakou naději, jako to mladový? Čína je pro český biznis, protože český biznis to tady předesílám, já budu hovořit maximálně za svaz průmyslu a dopravy, což je jeden ze tří sociálních partnerů a skutečně největší zaměstnavatelský svaz České republice, takhle prosím berte. Je pro nás téma důležité a já vysvětlím proč, protože si myslím, že to je do jisté míry pro tu diskuzi důležité, aspoň z toho ekonomického pohledu. Je dobré si uvědomit, že Česká republika je na exportu zcela závislou ekonomikou. Export tvoří 80% našeho HDP, to znamená, máme pouze to, co dokážeme vyvést ven. A dlouho jsme byli zcela závislí na trzích Evropské unie. To procento vývozu do Evropské unie je vyšší než 80%, což bylo velmi dlouho bez problémů. Nikdo to vlastně člověk neřešil, nikdo se tím příliš nezabývá, ale v roce 2008 se ta situace velmi dramaticky změnila. Jinými slovy, všichni jsme si uvědomili, že jsme se stali strategicky závislí na oblasti, která neroste, která, když to s tou oblastí špatně skončí, tak to může velmi negativně postihnout i nás a exportéři, to znamená velké české firmy, dá se říct česká ekonomika, protože to skutečně 80% našeho HDP, si uvědomila, že se musí mnohem více, než tomu doposavat bylo zvykem, soustředit na ty takzvané třetí trhy.
Akorát, že v krize 2019 z té krize on nám výrazně pomohlo Německo, nikoli Čína. Dobře, ale ta teze stále platí. Prostě, když neroste teritorium, na kterém si závislá z 80%, tak se musíš pohlednout po trzích, které naopak rostou. A od roku 2008 rostou především třetí trhy, jsou to státy BRIC. Jsou to pro český export státy klíčové, jako je Rusko, což je na prvním místě, nebo bylo dlouho na prvním místě. Potom Ukrajina, velmi důležité teritorium, potom jihovýchodní Asie, potom řekl bych Latinská Amerika, Severní Afrika. Stalo se v poslední době to, že ta sázka na Rusko, která byla velmi významná pro mnoho velkých českých exportérů, především těch velkých průmyslových firm, se ukázala být velmi riskantní a s velmi negativními důsledky, které uvidíme, jak vlastně negativní budou, a proto se dostala Čína do středobodu zájmu českého biznesu. Jinak si myslím, že by to téma až tak aktuální nebylo, ale skutečně kvůli té situaci na Ukrajině a v Rusku. A tady nechci hovořit za českou vládu, to mi skutečně nepřísluší, ale jsme s ministry v velmi úzkém kontaktu a minimálně od ministrů sociální demokracie jsem tohle častokrát slyšel. Chtěli jsme rozvíjet ekonomické vztahy s tím postsovětským prostorem, teď ale bohužel kvůli dějům, které nemáme úplně pod kontrolou, budeme muset tohle určitým způsobem přehodnotit a ta karta, kterou můžeme hrát, alespoň z jejich pohledu, z našeho pohledu do značné míry taky, je prostě Čína. Takže proto je to tak aktuálním tématem. To byla první část, to, co jsem chtěl říct. Druhá část je vlastně, jak potenciálně to trh na české exportéry. Protože máte lidi, kteří hodně často v biznesu říkají, prostě Čína nás zachrání, to je to teritorium, tam je tam více než miliarda zákazníků, ti to všechno koupí, co nebudeme schopni umístit na trzích Evropské unie. Potom máte druhou stranu, která říká, to je chiméra, v Číně nevyděláte, nebo vám ukradnou patenty z národní podnik a tak dále. Ani jeden z těch extrémů neodráží realitu tak, jak já ji znám. A měl jsem tu možnost skutečně ten biznis v Číně zažít na vlastní kůži, řekl bych. Ta realita je samozřejmě, jak to tak bývá, mnohem složitější, mnohem barvitější. A řekl bych, kdyby to mělo skutečně nějak zobecnit, že Čína pro ty z vás, kteří tam třeba nikdy nebyli, už dávno není zemí, alespoň v tom ekonomickém pohledu, která se snaží nějak kloupotně dohnat ekonomickou úroveň těch vyspělých států v oblasti, dejme tomu, výzkumu, vývoje, investic do například i ekologických technologií a tak dále. Oni opravdu vědí, že tohle je jejich slabá stránka a na rozdíl od nás, kteří to víme, ale ne někdy to úplně dotahujeme, oni to dotahují, takže bude to největší ekonomika brzy pravděpodobně na světě. Je to jedna ze zemí, která každoročně registruje největší množství patentů. Ten drive směrem k inovacím, výzkumu, vývoji, výroby s vyšší přidanou hodnotou, to je tam opravdu velmi, velmi silný. A to je samozřejmě pro export velmi, velmi důležité. Ale právě proto, že ta ekonomika vypadá, já to dokončím, právě proto, že ta ekonomika vypadá takhle, tak představa, že vám vláda domluví takhle konkurenční ekonomice, takhle konkurenční prostoru, nějaký kšeft, nějaký obchod, je do značné míry iluzorní. Prostě, když jedete dělat biznis do Číny, tak je to v podstatě to samé, no ale ještě mnohem tvrdší, než když jedete dělat do Spojených států. Prostě v oblasti automobilového průmyslu, kde jsem se já pohyboval mnoho let, speciálně tady v Číně a v Polsku, tak to je trh, který je mnohem konkurenčnější než například evropský nebo americký. Opravdu v dnešní době, možná to pro vás bude, chci říkat, novinka nebo minimálně rovně zajímavé, už to neplatí tak, že automobilky, světové koncerny, to, co neprodají v Evropě, nebo starší modely, už si posílají do Číny. Teď, když se uvádí na trh nový model, tak se nejprve představuje v Číně a musí mít to nejlepší vybavení. I do Ameriky se posílají vozy, které prostě nedosahují v mnoha kvalitativních ohledech kvality vozů, které světové automobilky posílají do Číny. Ta konkurence je tam opravdu velmi tvrdá. A to sebou obnáší to, že tam biznis dokážete udělat pouze, pokud máte konkurenceschopný produkt. No. To znamená, ta naše teze je dobré
mít to teritorium otevřené, mít k němu přístup, ale podnik, který bude spoléhat na to, že česká vláda kvůli výrazně zlepšeným vztahu v politické úrovni vám tam domluví nějaký obchod, prostě iluzorní. Firma, která si tohle bude myslet, skončí velmi, velmi rychle a velmi brzy. Ale, a to je ta druhá strana, o které se příliš nemluví, samozřejmě, že dobré politické vztahy se zemí, která není součástí takového nadnárodního celku, jako je Evropská unie, například s regulací veřejné podpory, je důležitá, protože tyhle státy si skutečně na tom svém teritoriu mohou hrát i například vůči zahraničním investorům mnohem více, než to například dokáže právě kvůli té regulaci, kterou si sama na sebe uvalila Evropská unie. Dva konkrétní příklady. Nemít dobré vztahy s takovouto zemí, a nemusí to být pouze Čína, mohou to být jiné státy, se prostě promítá, a ne že ne, v takové oblasti, jak například vízová politika. A chcete-li mít úspěšný biznis v takovýchto zemích, tak prostě potřebujete své lidi usílat do té země, potřebujete tamní zaměstnance dostávat do vaší země na tréninky, na zacvičení, do vašich výrobních postupů a tak dále. Pokud ty vztahy nejsou dobré, tak například ty komplikace v vlastní vízové politiky ten biznis velmi komplikují. Já neříkám, že ho zabijí, ale to je realita, že Číňané nedávají víza českým biznesmenům. Neříkám, že nedávají, ale například v oblasti vízové politiky diplomaté pravděpodobně něco takového potvrdí, když se nějakým způsobem chováte v té zemi, tak ona se recipročně nějak chová k vám. Já se ptám na to, jestli se to teď děje, co to je prostě zkušenost. Dělo se to v minulosti, já neříkám, že nebyly vydávány víza, ale byl problém se získáváním multiple entry víz, ty termíny byly mnohem delší, než museli být, a screening byl mnohem komplikovanější a tak dále, tak dále. A druhá oblast, která je poměrně důležitá, jsou samozřejmě státní zakázky. Nebudeme si nalhávat, že v oblasti státních zakázek těch velkých tendrů, pokud nejsou mezi dvěma zeměmi politické vztahy v pořádku a jedna z těch zemí, tak jak jsem to popisoval, má možnost tohle v těch tendrech, které nejsou pouze biznisové zohlednit, tak se to prostě stává. Takže ano, tohle možné. A poslední dvě poznámky. Proč? Přestože ta čísla, já jsem ti tady díval se do poznámek, tak na to zareaguju, přesně se na to ještě nezeptala. Kateřina tam má připravenou takovou tezi, proč vlastně ta Čína je pro nás tak důležitá, když v souvislosti s těmi 83% je to pouze, kolik to je, Kateřina? 1,2% je náš vývoz do Číny. Je to zhruba stejný objem vývozu jako náš vývoz do Rumunska, kolik vyvážíme do Číny. Jasně, tak je tam ale důležité zmínit dvě důležité ale. Za prvé, biznis tohle vidí jako velký růstový potenciál, to je důležité si uvědomit. Když se povede velký obchod, tak marže v takovéto zemi jsou mnohem vyšší pro ten konkrétní podnik, než v Evropské unii, Rusko, Kazachstán, Čína a tak dále. To prostě lidé v biznisu sledují z pochopitelných důvodů, je to pro ně důležité. A myslím si, že je fér říci, že za tím zájmem o Čínu v českém biznesu samozřejmě stojí velké firmy, to znamená silní hráči. Jsou to firmy jako je PPF, jako je Škoda, příliš se to neví, ale například pro českou Škodovku, která představuje 4% HDP téhle země, téměř 10% našeho celkového exportu, je Čína největším trhem. To je největší odbytiště v tuhle chvíli. Proto je to téma tak přesně regulitický. Je to tak prostě, takovéhle jsou fakta. A kdybych si mohl ještě poslední poznámku, proč si myslím, tak jak z tom kontaktu s tou současnou českou politickou elitou vidím ten velký zájem o Čínu, tak já tam vidím velký zájem o investice z téhle části světa. To znamená Jižní Korea, Čína a tak dále. Oni mají pocit, jsme si doznačně doprávněný, že tohle jsou v tuhle chvíli státy, které jsou schopny investovat v zahraničí. Vnímají, že Česká republika má problémy s konkurenceschopností, má jednu z nejvyšších nezaměstnaností, které kdy v té novodobé historii měla, a oni tam vidí jakousi možnost z téhle části světa přilákat do České republiky investice a pomoci tedy snižování nezaměstnanosti. Honza Macháček se hlásil, chce reagovat. No, já jenom pár věc. Já bych ještě jenom chtěl i za knihovnu ocenit, že pan náměstek jsem přišel si nechat takhle jako vynadat. Ještě to určitě, a to když jsem řekl, tak budu možná pokračovat, ale my si toho vážíme. Tak já jenom něčem souhlasím, co řekl Martin Bursík, souhlasím především s tím, že skutečně považuji za velmi neobvyklé a řekl bych i neblahé, že skutečně si myslím, že takováhle razantní změna tradic zahraniční politiky se musí voličům oznámit před volbama, má to být ve volebních programech těch politických stran, má se o tom vést diskuze, tak to jenom vřele souhlasím.
pak to vaše hodnocení Václav Havel do roku 92, jo, pak už ne, tak si říkám trochu jako pro Boha, proč, jako co vám vlastně provedlo, skutečně to byla osoba určitě velmi rozmanitá, byla už reálné politice, dělala spoustu věcí, chápu, že leckdo má právo nesouhlasit, já nevím, s bombardováním Kosova, kde teda bombardovalo NATO, ne Václav Havel, nebo že se vám nelíbil dopis Obamovi, ale tady je třeba Martin Vidláka, který byl svědkem toho, co i po svém, po té, co Václav Havel skončil v prezidentské funkci, co všechno dělal, kolik dopisů, kolik podpory, prostě, o který ani nevíte, nejrůznější uvězněným lidem, novinářům pronásledovaným, zmláceným, dobám zabitých, no, teď vy o tom vlastně nic nevíte, jak ho můžete takhle odříznout mezi rokem 92, jo? Nechte si to tady od Martina říct, co on vlastně všechno dělal, co se zabýval. Mně připadá, že se trošku vymezujete moc proti českým neokonům, který vám třeba i nějak osobně jako ublížili, nebo to takhle jako cítíte, ale kolik tady vlastně v této v České republice je neokonů, který vám takhle žijí v žaludku, já nevím, Tomáš Pojar, Saša Vondra, Žantovský možná, já nevím, jako prostě, tak kdo jsou ty nebezpeční jako neokoní, možná Martin Vajs v Lidovkách, protože když jste tady neokon, tak musíte mít taky něco načteno. A to, že Havel jako podpořil radar, jako není to, že ho unesli ty neokoni někam a ovládali ho prostě, tak to mně přijde trošku takový fakt jako příliš, dá se to osobní. Ale ještě k těm tradicím, chtěl jsem zdůraznit ty tradice, je přece logický. A já jsem, když jsem na té Kubě byl, tak jsem se tím jako zabýval diskuze s lidmi, kteří tam se mnou byli. Tak samozřejmě, že je pravda, že na Kubě se ku příkladu jako nemizí, že se tam jenom vězní na dlouhou dobu a že do Venezuely člověk v tísni vlastně měl zakázáno na mise jezdit, protože tam skutečně bylo reálně možné, že tam zmizíte. Jinde v Latinské Americe se mizí. Na Kubě se prostě jenom dává do vězení. OK, ale prostě těmito fenomény se zabývá v Evropě leckdo jiný, zabývá se jimi Španělé, zabývají se jimi Francouzi. Prostě jsou tam jako vazby a já jenom opakuju, že přece se jedna země nebude zabývat všim. Je to vždycky selektivní a jsou tu nějaké tradice a ty tradice je přece logicky respektovat. Když jsme tady měli, když je tady nějaká tradice ze 70. let, příkladu uvěznění plastiků, a co všechno s tím souviselo, tak je asi logický, že když v Rusku uvězní pusy Rajo, že je to typické téma pro Čechy, o které se jejich zahraniční politika bude zajímat. To je prostě česká tradice a to jsem chtěl zopakovat. Když na Kubě zabírají výrobce samizdatu a já jsem sám se prostě na výrobě samizdatu podílel, tak je logické, že se v rámci české tradice, protože o tom něco vím, se snažím těmto lidem a jejich rodinám, i když jim třeba vezujeme vláky pomoct. To je přece dobrá česká tradice. Já nedokážu obsáhnout všechno od Chile po Venezuelu, i když naprosto souhlasím, že spoustu lidí, kteří mají podobné názory, jako pan náměstek tvrdí, že kdybyste v Chile podepsal chartu 77, tak prostě druhý den jste mrtvý, že to samozřejmě s tím souhlasím, ale jsou jiné země v Evropě, které se tímto směrem, a je to zase jejich tradice, to je zase španělská tradice. Ty jsi zmínil můj titulek, teda nebo můj, ale v Lidovkách, tak teď ti to vrátím. Škůdce v říši Noukou byl titulek v Respektu a pan náměstek Drulák nepoužil za celou dobu tady termín Noukoni, čo jako určitě Noukonům nevymezoval toho titulek Respektu. Tak. Přátelé, přihlaďte se, kdo máte nějaký dotaz, abych zjistila, kolik dotazů je, případně by bylo málo, tak se ještě dostaneme k reakci. Já myslím, že si vystačíme tady ještě. Pár věcí mě ještě napadá. Tak ještě nám prostor teda panu náměstkovi a potom půjdeme dotazy. Mě trochu mrzí, že to pan Macháček stáhnul zase do osobní roviny, že asi řeším nějaký svý osobní boje tady. No. To mě fakt mrzí, protože ten váš článek Respektu, kterým jste reagoval na to interview, se mi vlastně líbil. Aspoň jste mě očistil od toho, že jsem nějaký obchodník, který jde jenom o nějaký disky a nějakým způsobem jste to uchopil, který já považuji za legitimní debatu. Jo. A prostě já musím říct, že nějakou osobní křivdu moc necítím, teda, když už mluvím o neokonech, tak aby se chovali hezky v podstatě. Jo. Mě nechali řídit ústav mezinárodních vztahů, mohl jsem si říkat, co jsem chtěl a tu svobodu jsem si fakt cenil. Jo. To takže, a já si cením svobody slova, protože to je důležitý, ale nemuseli, takže
z tohle hlediska myslím, že by bylo fakt takový, že je trochu blbý to teď stávat, že já bych si řešil nějaký svoje osobní vendety, to fakt nedělám. Víte, když mluvíme o tom Havlovi, tam je zajímavý pro mě hrozně inspirativní článek, který napsal, je to jeden z posledních článků Ernsta Gellnera. To byl jeden z nejvýznamnějších sociologů, který byl tedy původem Čech, ale většinu života strávil v Cambridge. A on vlastně napsal tento článek počátkem 90. let pro český sociologický časopis. Ten článek je v angličtině. A on tam podle mě velmi dobře vyhmátl slabiny Havla v té době. On říká prostě pravda a láska, to je něco, co je výborný slogan, kterým prostě je to morální krédo, je to něco, čím dostanete lidi na náměstí, ale nepostavíte na tom politický program. Nemůžete na tom stavit politiku. To napsal Gellner někdy v roce 92-93. A prostě to platí. A v tom vidím tu slabinu. Samozřejmě já vůbec nepopírám, že Václav Havel i v těch pozdějších letech dělal spoustu užitečných věcí a z hlediska toho aktivismu jeho role je prostě je nesporná. Ale když teda mluvíme o tom, zda byl státník či ne, tak pro mě jsme ve 20. století měli pouze jednoho státníka, to byl Tomáš Garrigue Masaryk. Jo? A ti ostatní z nejrůznějších důvodů prostě podle mého názoru selhali, možná jsem příliš příkrý, ale konec konců Masaryk, když někoho bral vážně, tak ho také nešetřil, takže z tohoto hlediska tu určitou příkrost, kterou jsem se možná občas vyjádřil k Havlovi, není potřeba vnímat nějaké zásadní odmítnutí a nějaké ty spekulace, že jsem skrytý Klausovec, to by mě úplně jako, ale to dneska nepadlo. Ještě k té ekonomice, jo, já to opakuju. Mě by zajímaly ty tradice a to, že jste to neřekli před volbama, že to jsou argumenty, které tady zazněly i ode mě. Já jsem poměrně konzistentní. Pojďme na tady prostě to, co jsem psal předtím, tak tam najdete všechno. Vrátíme si k tomu určitě. Támhle vzadu byl dotaz, úplně v poslední řadě, potom Hanka, potom paní Stehlíková a další. Prosím. Víte, já vlastně té kritice premiérových výroků moc nerozumím, protože on v tom televizním vystoupení neřekl vlastně nic jiného, než to, co dělala Česká republika dosud, neřekl, že se nebudeme zabývat lidskými právy. Ve všech těch prohlášeních je, že vlastně ta lidská práva, že dialog o lidských právech bude pokračovat. Co možná je, za co je možné ho kritizovat, je, že to prostě řekl otevřeně v televizi. A to mi přijde zase úplně nefér kritika, kritizovat politika za to, že je otevřený, že to nedělal potichu, jo, že se prostě nedomluvil s Číňany a že považoval za nutné říct si prostě ano, toto je naše politika. Takže ano, byl otevřený, možná otevřenější, než by se na diplomata slušelo. A možná, že v tomto se poučí. Ale já tohle zase za nějaké selhání nepovažuju. Já myslím, že když politici říkají, co chtějí dělat a co si myslí, tak to není úplně špatně. Proč tedy jste neavizovali tu chystanou změnu politiky lidských práv v době třeba volební kampaně, nebo teď, když byl Zaorálek konečně tedy jmenován tím ministrem, na co narážel? Tak, podívejte se, já nevím, já jsem se volební kampaně neúčastnil, já jsem v té době tady nebyl. Pardon, říkám vy, tak já už myslím, tak, balíček, pardon. Takže já přesně, když jsem psal o lidských právech a psal jsem o nich určitou dobu, tak můj kritický postoj v české politice lidských práv byl zcela zřejmý. A když vláda přijímala vládní prohlášení,
tak tam je prostě napsáno, že lidská práva bude chápat šířeji a že se je bude snažit prosazovat jiným způsobem, než byl ten způsob konfrontační. Takže řekl bych na poměry české politiky, je to poměrně transparentní. Najdete vždycky, každá vláda prostě přijme kroky, které samozřejmě přesně neprodiskutovala v kampani. Volební kampaň se obvykle vede jinak. Takže tady se té vládě vyčítá něco, co dělají úplně všichni. Myslím si, že tato vláda byla ještě relativně transparentní, ale samozřejmě můžeme to, že té transparentnosti není nikdy dost, tím já souhlasím, to, jako, to je pravda, ale neřekl bych, že by to bylo něco, co by úplně zaskočilo, co by přišlo úplně z čistého nebe. Paní Staríková, už se hlásila. No, mám jednu krátkou poznámku a pak dotaz zase k vám, jste dnešní hvězda. Všichni se ptají vás, jednak snažíte se rozumět pojetí lidských práv, ale jsou lidská práva, které zakládají legitimitu režimu, to jsou právě občanská práva, právo na svobodu slova. A pak jsou tisíc dalších druhů lidských práv, mimo jiné těch sociálních, práva na zdravotní péči a tak dále, ale nenechejme to, kde nezakládají legitimitu režimu. A dotaz se týká otázky změny politiky, zahraniční politiky. My se bavíme dneska o Tibetu, nicméně jde o nejenom o nějaký jednotlivý marginál, jde o totální změnu. A jak byste komentoval vyjádření vašeho pana ministra teď v Kyjevě? Představte si, že by tam byl ministr zahraničí Polska. A v tom kontextu, když postavíte vedle ty dvě postavy, to vyjádření, které v podstatě vyzývá ke smířlivosti vůči Rusku, která vlastně okupovala území cizího státu, jako mě to vyvolalo údiv. Je tam nějaká v podstatě stejná tendence, nebavme se vůbec o porušování, teď nejde o lidská práva, jde o základní. Ale mimo jiného řekl, že v podstatě obecně, že vztahy s Ruskem mají se řešit dohodou a nikoli sankce, na takhle to zaznělo. Nebo takhle jsem to vyčetla. Tak já myslím v té otázce, zaprvé bych chtěl říct, že prostě český ministr zahraničí často bude zastávat jiná stanoviska než polský ministr zahraničí. A nepovažuji to za nějaký zásadní deficit české zahraniční politiky. Prostě Česká republika není Polsko. Ale zrovna v otázce Ukrajiny a Ruska, tak si nemyslím, že by se ty postoje nějak zásadně odlišovaly. Samozřejmě Poláci jsou o něco tvrdší, ale Česká republika zaujala k té ruské, to znamená k tomu zásadnímu porušení mezinárodního práva a všech pravidel ze strany Ruska, naprosto zásadní postoj. Myslím si, že jsme byli o něco dále než většina členů Evropské unie. A to, že prostě říkáme, že samozřejmě ke stabilizaci situace potřebujeme, aby Rusko se začalo chovat kooperativně, to je samozřejmě pravda. Ale v tom nějaký ambice být tím zprostředkovatelem, myslíte? Já si myslím, že tu roli zprostředkovatele tam by měla patřit Evropské unii. A velkou roli zde sehrál Vismarský trojúhelník. Samozřejmě do té míry, do jaké my můžeme přispět, tak samozřejmě se snažíme, ale neočekáváme, že by Česká republika byla v této roli nějaký hlavní hráč, hlavní zprostředkovatel mezi Kyjevem a Moskvou, ale myslím, že zrovna v tomto směru česká zahraniční politika teda je poměrně výrazná. Martin Husí vedle mě poposedává nervózně, tak ještě prosím slučně, aby dala prostor pro další otázky. My tady se snažíme vést nějakou seriózní debatu a hledat vlastně jako argumenty, důvody, snažit se pochopit změnu kurzu zahraniční politiky. Já bych tady rád řekl to, co si o tom myslím, jako otevřeně, o co se vlastně jedná. Jo. Tady zahraniční politika je vláčena s hyperpragmatickými ekonomickými zájmy korporací v České republice a na ně napojených politiků, pro mě takovým jako vlastně jako ministr průmyslu a obchodu Mládek je toho excelentním příkladem. Takže to, co teď tady vlastně jako si vysvětlujeme, postoj k Rusku, jestli byl dostatečně principiální, nebyl. My jsme napsali otevřený dopis premiérovi spolu s Lubošem Dobrovským, Jirkem Štětinou a Michalem Kocábem. A měli jsme za to, že Česká republika dávno tu komunistickou zkušenosti, říká to řada komentátorů, Edvard Lukas, další, my bychom měli přenášet tomu západu tuhle zkušenost a požadovat ten principiální postup. Ale máte my jsme udělali přesně nějaký důkaz,
zásadní, že politika je vláčena těmi peníze nepadaná jenom pro Vy sama zvedáte PPF velmi často a říkáte... Ale PPF získala národní licenci bez toho vstupného kroku české vlády vůči Číně. Ale podívejme se například na Rusko. No, a Radek Picer tady prostě velmi kvalifikovaně popisuje tu koncentraci na Rusko, teď vlastně nějaký odklon hledání dalších trhů prostě v těchto třetích zemích. Ta realita je taková, že minister průmyslu prosazuje projekt výstavby závodu na výrobu jaderného paliva, jaderných tyčí v České republice. Víte o tom? V Bystřice nad Pernštejnem, poslední místo, kde se ještě těží uran ve střední Evropě. Tam má vyrůst závod, jehož investorem nebo zprostředkovatelem je Ústav jaderného průmyslu v Břeži. Za ním stojí 100% Ruskou federací vlastněná firma Tvel. Toto je to, co stojí za těmi tlaky směrem k zahraniční politice. Proto to potom vypadá tak, že den před odjezdem premiéra na jednání Rady ministrů v Bruselu, kdy celou dobu nevíme, s čím náš premiér tam bude vystupovat. Neodpovídá otevřený dopis, nereaguje. Den předtím se objeví v Hospodářských novinách rozhovor, kde řekne, že zodpovědná vláda musí obhajovat ekonomické zájmy a že je tady 10 000 zaměstnanců v ruských firmách. A už to víme. A jsou zatím prostě tyhle zájmy. To znamená pro jaderný průmysl v Česku, který je ve velmi delikátní pozici, protože to prostě nevychází ekonomicky. Teď to neberte ode mě, že to je nějaká moje jako úchylka kritická k jádru, ale prostě jaderný průmysl je v krizi, protože ekonomicky jádro je na tom velmi špatně. Hledá cestu, jak se zachránit. Hledá v Rusku a zve sem ruské firmy. Což je naprosto prostě podle mého názoru zahraniční politika, minister zahraniční by měl v tu chvíli zvolnit na zvolení se zastavit. Tohle, protože to vytváří bezpečnostní riziko. A hledá v Číně. Mládek před několika dny poslal vzkaz, že vlastně naším zájmem je také pozvat investory do energetiky z Číny. To jsou přeci jako věci, které jsou úplně zásadní a je vidět, že vlastně zahraniční politika je vláčena těmi biznisovými zájmy. Tohle je podle mého názoru prostě jako selhání zahraniční politiky, která opouští základní principiální hodnoty, na kterých stála. Zahraniční politika přeci se jako ty pohyby tam se musí dělat jako pomalu, nějaká kontinuita, tradice, hodnoty. A vlastně ten, je to biznisový zájem, který je zatím, kterému vy nedokážete odolat. A zatím stačíte nám vysvětlit. A jestliže vy říkáte, že vlastně, cituji z vašeho rozhovoru, že vlastně neočekáváte žádnou změnu v obchodu. Já jsem nikdy netvrdil, že to děláme kvůli obchodu. Osobně si nemyslím, že ta cesta přinese nějaké zakázky českým firmám. Pan Komeníček řekl to též. Tak pak už to úplně postrádá logiku, co jste udělali. Úplně to postrádá logiku. Rychlá reakce, Rafeš, potom se když byl Martin ministr na ty naše duely, tak teď se tady to vrací a já jsem na to rád, že jsem ta diskuze vždycky zajímavá. Ale chtěl bych na to zareagovat z několika úhlů. Zaprvé, to, že se aspoň z mého pohledu nevedla dostatečná veřejná diskuze o tom novém směřování české zahraniční politiky, s tím souhlasím. A není pravda, že pro ty, kteří to sledovali, by tohle mělo být nějakým naprostým překvapením. Kdo například sledoval politiku sociální demokracie v době, kdy byla v opozici a její přípravu na převzetí moci v oblasti zahraniční politiky, tak tam Brusel zcela jasně vysledovat, že to, jak se teď chová sociální demokracie vůči Číně, prostě pokud se z těch opozičních lavic dostane do pozice nejsilnější vládní strany, nebo alespoň koaliční strany, že k tomuhle prostě dojde. Tak to bylo, Martine, a pokud ale 2009 ještě hlasoval za Orálek i Sobotka jako poslanci. Hlasoval 2008, pro usnesení parlamentu, které zavázalo všechny poslance poslanecké sněmovny k tomu, aby při setkání se zástupci totalitních režimů zvedli a Číny a tibetské autonomní oblasti, takhle to bylo vlastně specificky, aby vlastně tematizovali téma porušování lidských práv. Jo? Čili ještě v té době, ale pak ten vývoj tam byl, dávám to. Oni to tematizují, Martine, přece pro Boha. Zeptej se ministra Zaorálka, o čem v té Číně hovořil. Tam opravdu velmi významně hovořil o tématu lidských práv. To, co říká pan náměstek, to není relevantní. Já jsem tady viděl jako posměšky, že abyste někomu mohli do očí říct, co si o něm myslíte, když je to něco kritického, tak se té druhé straně z toho prostě musíte fyzicky dostat.
A tihle lidé díky téhle politice, které si v její formě, načasování, zdůvodnění může myslet, co chceme, ale ten člověk se tam dokázal dostat na tu druhou stranu toho stolu a do očí tomu člověku říci, my si o určitých aspektech vašeho vládnutí, vaší zemi myslíme tohle, tohle. A já taky doufám, že tam vysvětlil, proč si to myslíme a proč si myslíme, že to není dobré, aby se to změnilo jenom pro nás, ale proč je to třeba dobré i pro tu druhou stranu. A poslední teze, kterou nebo poslední dvě věci, které jsem chtěl zdůraznit, jsou následující. Já si myslím, že to trochu přeháníš s tím, že teď je česká zahraniční politika pouze ve vleku ekonomických zájmů velkých firm a tak dále. Kateřina tady správně říká, prostě Škodovka mlčela a mlčí a jen tak jako sleduje, jak ty vztahy s Čínou budou vypadat a nějak se tomu přizpůsobí. Největší trh pro mě to byl už dávno, když jsme byli na blacklistu v Číně, EPFka tam tu licenci dostala taky předtím a tak dále. To, že zájmy investorů, prostě velkých firm hrají roli v zahraniční politice, že politice reflektují normální, standardní věc všude na světě, nás taky. Já to vnímám tak, že tahle vláda dává mnohem větší akcent tomu, čemu se říká ekonomická diplomacie. Oni nechtějí, aby se česká zahraniční politika možná tak významně soustředila na tu oblast lidskoprávní, chtějí, aby byla její součástí, ale aby ta ekonomická dimenze byla mnohem robustnější. Tohle je ten trend, který já tam vidím. A poslední myšlenka, Kateřino, promiň, ale tohle je to nejdůležitější, co jsem chtěl říct. Já prostě nevidím problém mezi hájením obchodních zájmů a snahou o zlepšování oblasti lidských práv v té které zemi. Já to prostě nevidím. Pro mě ideální vždycky byla ta německá politika, která znamená investovat, komunikovat, ale zároveň kritizovat, snažit se zlepšovat. A tohle, kdyby dokázala česká zahraniční politika, tak je to pro mě to optimum. A opravdu, jako, já teď nehovořím jako nějaký člověk, který o tom něco čet, nebo to nějak, má nějaký názor. Já jsem opravdu člověk, který viděl, co znamená pro desítky tisíc čínských zaměstnanců koncernu Volkswagen, že jim koncern Volkswagen umožnil podepsat takzvanou sociální chartu koncernu Volkswagen. To znamená, jim on jim vlastně poskytl možnosti, které má jakýkoliv německý zaměstnanec koncernu, co se týká organizovanosti v odborech, podílení se na rozhodování o tom, jaké výrobky, za jakou cenu, kde je to možné, budou realizovány. A opravdu, jak když vidíš v té zemi, co to pro ty lidi znamená? Naučení se vlastně, že můžeš mít ve svém podniku takovouhle roli, že tvůj zaměstnavatel se chce zeptat na to, co si o tom myslíš, jestli na to máš nějaký názor. To prostě pomáhá tomu, aby ti lidé začali uvažovat o tom, že tohle je asi... Můžu jenom jednu větu na vysvětlení. Já jsem nemluvil o standardním biznesu soukromém, privátním, komerčním, jako je Škoda Auto a další. Já jsem mluvil o typickém biznesu, který je vlastně řízen státem. Jak znám, prostě v jedném biznesu žádné soukromé společnosti nepodnikají. Jo? A to je úplně jiná kapitola. A tady skutečně potom ta politická elita prosazuje nějaké ekonomické zájmy tohoto biznesu. A je to úplně jiná kapitola než je soukromé podnikání a ty parametry, které popisuje. Už do toho můžu vstoupit, tady byla paní ředitelka Hanka, vy a tamhle vidím další otázky. Tak to jsem chtěla zeptat, že vy jste mluvil o tom, že lidská práva, jak tady bylo řečeno, mají vazbu plenitě režimu a mně přijde, že jako akademické diskuzie, to samozřejmě velice zajímavé, to širší pojetí lidských práv, a je třeba o tom hovořit, ale jak v té praktické politice, jak si to vůbec představujete? Jedna věc a druhá věc je, že jste tady několikrát zmínil, že zábral nebyl politik, ale vy podle mě přicházíte v té akademické sféry a jste zvyklí jako myšlenkově předkládat kritiku, a to ještě něco jiného než ta praktická politika. A vlastně dneska, když hovoříte o zahraniční politice,
tak celý ten aparát ministerstva zahraničí a diplomaté se to okamžitě převádí do těch praktických kroků a vidí ty možné dopady, nebo někteří lidé jako my třeba si dokážeme představit, co to vlastně znamená. A jestli vlastně si to uvědomujete, ten rozdíl té vaše pozice jako ředitele institutu, který se zabývá mezinárodními vztahy a člověka, který má tu roli vlastně politickou, kde vy něco řeknete, a ta vaše zodpovědnost je mnohem větší a samozřejmě očekávání té veřejnosti mnohem větší a zodpovědnost vlády mnohem větší na nás. No to byla v podstatě jedna otázka. Co se týče toho širšího pojetí lidských práv, já myslím, že spoustu věcí už třeba děláme na poli takzvané rozvojové politiky. Já myslím, že byla třeba trochu chyba. A je to velká evropská debata, že se politika lidských práv odděluje od rozvojové politiky. Jsou to v podstatě jako by dva odlišné koncepty, dvě odlišné byrokracie, každý jede podle své logiky. Já považuji za velmi důležité je propojit. Takže samozřejmě já myslím, že jste upozornila na významný problém. Asi by nebylo správné vnucovat chudým zemím prostě naše sociální standardy. Protože, jak říkáte, oni by přišli o tu komparativní výhodu. Na druhou stranu i v těchto zemích třeba se mohou dělat projekty, které umožní třeba dětem, že budou ve škole trávit o něco víc, o několik hodin víc času, než tráví dnes, protože musí pracovat na poli nebo v továrně. Takže to jsem měl konkrétně na mysli. No a co se týče té role, tak víte, já myslím, že někdy je trochu důležité vstoupit do té veřejné debaty a upozornit na některé mantry, které se prostě opakují, a třeba ukázat, že někdy ty mantry mohou být prázdné. Co se týče mého působení na ministerstvu zahraničí, tak já myslím, že tam velmi dobře komunikuji, jak s lidmi, co dělají lidská práva a rozvojovou spolupráci, a tam ten vztah je velmi funkční, takže já z toho úplně obavy nemám. Ale samozřejmě my chceme diskutovat, takže já chci diskutovat o zahraniční politice. A diskuze, když člověk vstupuje do diskuse, tak pokud ta diskuse má mít smysl, tak tam prostě padají provokativní věci. A já, samozřejmě já neříkám něco, protože bych chtěl být provokativní, ale na druhou stranu nebojím se věc vyslovit jenom, protože by měla být provokativní. Hanka, přiznám se, že nevím úplně do detailu všechny ty rozhovory, co teďka tady padly, co se tady nežiju, ale trošku mám pocit, že jakkoliv spoustě z vás ty věci připadají teďka úplně nové radikální, tak ta politika, že se to zahraničí, tak já si nemůžu pomoct a připomínám to strašně toho pána, který přišel po Václavu Havlovi a sice pana prezidenta Klause. A tak jsem se chtěla zeptat Radka Špicera, jestli, protože přece jenom pan bývalý prezident Klause, možná si říká pan Klaus, myslím, že utrousil na téma Číny spoustu, bych řekla, pozitivních, šířeji pojímaných názorů, týče politiky, naší politiky vůči této zemi. A jestli jako v tom biznise najednou Číně přišli super, tak vy nás teďka máte rádi, už tady nezmiňujete nějaký Tibet, tak my teďka nasypeme zakázky. Jestli už, já si myslím, že tady už jakkoliv prezident samozřejmě nemá tu výkonnou funkci vlády, tak si myslím, že toho jeho postavení a razance, s kterou on tyto věci sděloval, si myslím, že by jako teoreticky měla přinést nějakou reflexi v očích čínských investorů, který by přišel, ale vlastně tady významný představitel této země nás vítá a neřeší s náma nějaké tady ty naše prohřešky lidských práv. Takže bylo to poznat biznis. Já jsem nesledoval výroky Václava Krause o čemkoliv, co se týkalo zahraniční politiky, protože jsem to vždycky byl úplně frustrován, takže ani netuším, co říkal o Číně. Já si vzpomínám, že pohledal Rusko, teda to si vzpomínám, to nešlo se najednout. A co si my od toho teď slibujeme, tak slibujeme si od toho to, že ta vízová oblast bude jednodušší, než byla, doufejme. Slibujeme si od toho, že kdyby náhodou nějaký český podnik se dokázal účastnit nějakého velkého tendru státního v Číně, což bohužel jich moc není, kteří to dokáží, už z toho prostého důvodu, že když tam chcete vyvést turbínu, nebo když čínská vláda chce vypsat nějaký státní tender na turbíny, tak jich chce většinou 10 000, což my jsme schopni ten bezbýho vyrobit, takže je to jako problematické, tak už tam nebudeme mít stopku, jenom díky tomu, prostě, že ty politické vztahy vypadají tak, jak vypadají, ale to, co jsem říkal, tím směrem
Česká republika, Čína platí i obráceně. Číňani jsou chytří lidé, velmi chytří, a oni tady nebudou investovat, když nebudí důvod. Jenom kvůli tomu, že jejich vláda se teď přátelí více, než by tomu bylo několik let zpátky zvykem s naší vládou, tak tady kvůli tomu nikdo investovat nebude. Možná v té oblasti, o které hovořil Martin, tam si něco takového jako dokážu představit, ale ani to bych nepřeceňoval. Na druhou stranu řeknu jednu věc, která je zajímavá. Já jsem se shodou okolností vrátil poměrně nedávno z Číny, kdy už jsem nebyl jako zaměstnanec koncernu Volkswagen, že to tam jedete a jste v takové slonovinové běži, vlastně v té zemi nezjistíte nic. A takže jsem měl jsem příležitost tam poslouchat a bavit se s lidmi a procestovat tu zemi a bavit se o různých věcech, včetně té environmentální oblasti, která podle mě je tam téma číslo jedna teďka. To, kterou bych se chtěl ještě dostat, protože jestli máme co nabídnout, tak jsou to naše malé a střední firmy v oblasti environmentální technologie, což je zajímavá věc. A jestli něco Číňani řeší, tak to, že se dusí v Pekingu a v Šanghaji. To je důležité zmínit. Ale říkám to proto, že pro Čínu je Česká republika, nejenom Česká republika, a to je zajímavá věc, ale i Maďarsko, kde už to navíc funguje mnohem lépe, a Polsko, které se to snaží déle a mnohem intenzivněji než my, velmi zajímavým takovým jako odrazovým můstkem pro další expanzi do Evropské unie. Protože oni vědí, že ty vysmilé trhy západoevropské, především Německo, Francie, jsou mnohem protekcionářtější než jsme my. My jsme skutečně mnoha ohledů liberálnější, ne co se týká třeba tarifních bariér, ale netarifních bariér. Takže ta jejich expanze sem je v jejich očích a oprávněně, objektivně vlastně jednodušší. Ale zároveň vědí, že už je to teritorium Evropské unie, které přijímá AKI, kde si vlastně můžete naučit pravidla hry tak, jak fungují v Evropské unii. A z tohohle důvodu jsme pro ně nesmírně zajímaví. Takže ten apetit tady investovat existuje. Zatím to využívalo Maďarsko do značné míry, ale vzhledem k tomu, jaké situace ekonomické a politické se Maďarsko nachází, tak Čína ztrácí zájem o tu zemi. Hlásí se Polsko, vzpomeňte si prostě, kde byl ten první summit těch středoevropských a východoevropských zemí s premiérem Číny, bylo to Polsko. A teď díky tomu novému kurzu v rámci české politiky tuhle ambici vidím i u nás. A čínská strana si myslím na to bude pozitivně reagovat, protože se tady prostě bude chtít vyzkoušet a její investoři, co to obnáší podnikat v Evropské unii, naučit se to tady a potom postupovat dál do Evropské unii. Dobrý den, moje jméno je Gepr. Já mám dotaz na vás, pane Duláko, jako na zástupce českého státu. A já se vás chtěl zeptat, jestli byste byl schopen tady a teď definovat, jaká byla oficiální pozice českého státu v tibetské otázce, jaká je současná oficiální pozice, jestli něco takového existuje, českého státu v otázce Tibetu, a třetí část, jaký je váš argument, v čem je změna této pozice, je-li nějaká výhodná pro Českou republiku. No, jo, vlastně nějak definovat, co je. To je jasná otázka. Co se týče vztahu k Tibetu, tak samozřejmě všechny československé a české vlády, které uznávaly Čínu v její integritě, žádná z nich neuznávala tibetskou exilovou vládu. To je stále stejné. V čem je určitá změna, je v podstatě v přijímání Dalajlámy na vysoké politické úrovni. To je něco, čeho se asi úplně o této vlády nedočkáme. Nemohu úplně za vládu mluvit, mohu mluvit za ministerstvo zahraničí, ale v tom určitá změna je. Co si od toho slibujeme, je, že nám to otevře dveře do Číny. Že už to trochu zmínil kolega Špica. Když chcete v Číně cokoliv dělat, může to být biznes, ale může to být také pořádání výstav, může to být organizace akademických akcí, tak samozřejmě potřebujete souhlasu státu. Čína je taková společnost, kde ten stát je všude přítomný. A je poměrně dobře zorganizovaný. A v okamžiku, kdy nemáte souhlasu státu, tak tam neuděláte vůbec nic. A já doufám, že my doufáme, že tato změna otevře dveře českým subjektům do Číny. A tím nemyslím jenom firmy. Myslím si, že firmy jsou důležitou součástí toho. Jak jsem již naznačil, jsem trochu skeptický ohledně nějakých bezprostředních ekonomických výnosů, protože to čínské prostředí je velmi složité. Věřím, že některé české firmy na něj připraveny jsou,
ale řada, možná i většina, asi úplně ne. Jo? Takže tam jsem trochu skeptický, ale vidím tam právě příležitosti i v řadě dalších oblastí. V kulturní spolupráci, spolupráci v oblasti školství. Doufám, že se nám podaří třeba v Pekingu otevřít České centrum. Tedy ostrůvek české kultury, který bude určitým způsobem vyzařovat v čínské společnosti, tak jako to dělají česká centra jinde. A to dříve nebylo možné. Mám jenom doplňující věc, když jste říkal, že tedy se nedá očekávat to setkání Dalajeho, otázka je, bude ministerstvo zahraničních věcí motivovat třeba prezidenta našeho, který se chystá do Číny, aby se setkal s čínskými disidenty? Tohle je politika prezidenta. No, tady mám, já myslím, že... Tak budete to doporučovat, v podstatě, dáváte mandát velmi často. My nedáváme mandát prezidentovi. Náš ministr zahraničí jistě s ním bude vést o té věci diskuzi, ale jak ta diskuze dopadne, to já těžko můžu říct. Dobře, tak dáme kamera ještě. Dobrý večer. Vidím vás, ale byli někteří, kteří byli před námi ruky. Dobrý večer, Kamaluní. Pane Druháku, jste pan profesor, tak já ocením, že jste přišel sem, protože to opravdu není pro vás jednoduché. Ale já bych chtěl konstatovat, že jste ve své funkci nekompetentní. A teď vám řeknu ty argumenty. Vy jste měli jste předchůdce v čele ústavu mezinárodního vztahu Jiřího Šedivého, profesora Pika i současného ředitele pana Kratochvíla. Žádný z nich se nedovolil zpochybňovat zahraniční politiku prezidenta Havla. To je jeden důvod. Další důvod je, že absolutně nechápu, jak si můžete dovolit jet do Spojených států amerických, do Washingtonu, nebo kde jste to říkal, a hájit tam Edwarda Snowdena. To je prostě něco, co absolutním zásadním způsobem poškozuje česko-americké vztahy. Vrcholně jste mě nadzdvihl tím, že jste tady začal šermovat profesorem Ernstem Gellnerem. Já nevím, jak je možné, že to vy nevíte. Profesor Ernst Gellner se primárně zabýval politickým nacionalismem a byl kulturním antropologem a on se Havlem vůbec nezabýval. Jako. Nějaký článek, který vy zde vytáhl, byl naprosto okrajovou jeho činností. Jo. A já vůbec nechápu, kde berete tu drzost, takhle prostě to je opravdu hanebný. Jako. Máme se moje otázka. Projevu, máme lidský práva Havlová tady. Nemáte slovo, pane Dočka. No, teď, tak teď to mám, je možnost, co tady povídám. Teď mám na vás otázku. Vy jste řekl, že Václav Havel nebyl politik, tak mohl byste říct nějaké argumenty. A druhá otázka je prosaklý zprávy, že se chystáte seškrtat granty pro Člověka v tísni. Seškrtáte jim ty granty nebo ne? Děkuji. Já si pomenu ty invektivy, které byly součástí dotazu, nemyslím si, že by to bylo podstatné, část dotazu byla racionální a má smysl na to reagovat. K Ernstu Gellnerovi, to byl samozřejmě jeden z nejvýznamnějších myslitelů druhé poloviny 20. století, který jeho význam přesahoval hranice sociologie, on byl tedy především sociolog. A k sociologii samozřejmě patří sociologie politiky, takže byl to člověk, který se samozřejmě zabýval politikou, promýšleli. To, že nebyl specialista na Havla, to já nepovažuji za nějaký handicap v tomto ohledu. Co se týče kompetence, tak samozřejmě pokud považujete kritickou reflexi Václava Havla za důvod k tomu k upření kompetence, vedení ústavu nebo k působení na ministerstvu, potom jsem nekompetentní. O tomhle s vámi asi spor nemusím vést. Co se týče otázky Snowdena, já si myslím, že jsem Američanům, měl jsem v Americe příležitost pronést veřejný projev u příležitosti udělování stipendia Václava Havla, na kterém spolupracuje ministerstvo zahraničí s Rádiem Svobodná Evropa. Myslím si, že to je důležitá iniciativa. A ta byla věnována svobodě projevu. A já jsem v podstatě zmínil, že jsem ta citace, pokud se mám přiblížit té přesné citaci, kterou patrně v hlavě už nemám, ale říkal jsem, že jsem si vědom toho, že Snowden zásadně poškodil americké zpravodajské služby, ale přesto si myslím, že to dospělo americkému veřejnému zájmu. A ten test je pro mě dán tím, že v okamžiku po těch jeho odhaleních administrativa začala měnit svoji politiku.
pokud by to, co odhalil, bylo pouze nějaké poškození, jako byly třeba Wikileaks, kde si myslím, nebo ty diplomatické depeše, kde si myslím, že jejich dopad byl ryze negativní a nemohli vést nějaké nápravy politiky, v případě smlouvy navedli k nápravě politiky. A Obamova administrativa to udělala. A to je rozdíl mezi Čínou a Spojenými státy. V Číně bych těžko mohl na veřejném fóru mluvit o někom, kdo je považován za nepřítele státu a očekávat, že bych se tam mohl ještě někdy vrátit. Tam jsou prostě jiné standardy. Ale když jsme v Americe, to jsou prostě, jsme v prostředí, které je zvyklé na demokratickou diskusi. Konec konců sám Snowden byl přes telemost hostem významné akce v Chicagu, když Amnesty International dělala svoji výroční akce, tak na obrovské obrazovce mluvil jako hlavní řečník. Amnesty International je poměrně respektovaná organizace. Zrovna tak je respektovaná organizace Člověk v tísni. To, jak dopadne vyhodnocování grantů, to vám skutečně říci nemohu. To je trochu mimo mě, na to jsou speciální komise, které ty věci vyhodnocují, rozhodují poměrně meritokraticky, takže já vám teď nemůžu říkat, jak ty věci dopadnou, protože to prostě nevím. Tak přátelé, náš čas se bohužel asi naplnil, nebo vypršel, jak se to tak říká nepěkně. Je 9:30, měli jsme čas do 9:30, tak já to asi budu muset automaticky uzavřít maximálně, než dostanete tady zvolení od paní ředitelky. Do 9:00 bylo, ne? To bylo do 9:00. Do 9:00, ne? Ne, ne, taky viděla. To vidíte. Tak poslední dotaz, nicméně já jsem chtěla upozornit, že po konci té debaty bude všichni vyzváni pozvání k číše vína. No, a místo ještě za vámi a právě se samozřejmě dál diskutovat hosty, kteří zůstanou. Tak pan Šinák. Dobrý večer. Krátká otázka. Když jsem byl naposledy v této knihovně, tak jsem tu byl na výstavě o zličinech čečenské armády, Čečen and Solution. Tuto výstavu se dokázal přivést Evropského parlamentu, kde jeden zájem zakázali ti, co hrádili v čečensku dneska hraní na Ukrajině. Mimochodem, to, co jsem tenkrát řekl pan prezident Václav Havel, by to dneska mohl stejně aktuálně opakovat na mě, nebo to je. Jinak ta otázka, souhlasíte s tím, co myslím, víte, na nějakým internetem to četl, ukrajinský politolog, že Spojené státy jasně upřednostní morální hodnoty ve své politice, na rozdíl od Evropské unie, která dává přednost obchodním, a kam to může vést, tak to už ponechám na vás. Děkuji. To je možná na Honzu, který se dlouhodobě zabývá Amerikou a porovnáváním Ameriky a Evropy, aby se taky pan Navízek odpočilo. Já bych připomněl Gerharda Schrödera, skorumpovaného politika Evropské unie. No, tak zhodnocení Gerharda Schrödera bych asi souhlasil. Já nevím, jestli se vysvětlím Zabijám Dígla, ale skutečně prostě Amerika je podle mého soudu principiálnější v těch postojích, ale je to také prostě zásadní rozdíl. Ona není závislá prostě na obchodu s Ruskem, prostě není na něm energeticky závislá. Je daleko lépe vyzbrojená než celá Evropská unie, což se Evropská unie samozřejmě může sama za to druhá zodpovědná. Takže samozřejmě zdůrazňování hodnot, takže Amerika je taky stát, že není to prostě soustátí nebo spolek, jako experimentální spolek jako Evropská unie, takže má nějakou svoji ústavu, kterou Evropská unie nemá, má nějaké své hodnoty, které jsou pro každého občana až na výjimky, hodnoty tam je sdílený, takže je to poněkud z tohoto pohledu jednodušší. Je to i taky země, která jakkoliv vyznává náboženskou svobodu, tak je to země velice religiózní, to znamená, obrovská většina amerických občanů jsou lidé prostě zbožní a nějakým způsobem z toho se odvíjí jejich hodnotový žebříček. A to je jenom takový, to je nějaká školní. Já jsem jenom tady ještě chtěl poslední možná maličkost, já si jako asi možná nesouhlasím s Martinem, který to naznačoval, nebo jsme se nepomněli. Já si opravdu nemyslím, že pan Druhák je otrokem prostě nějakých, jako a podobně jako ministr průmyslu nebo něco takového, ale že myslím si, že je motivován jako intelektuál, jako kriticky uvažující intelektuál, má nějakou jinou vizi, OK, ale asi si musí být vědom přece toho, že jakoby jsou tady obrovské zájmy těch, řekněme, příbrů, který
který prostě se trošku na tom, co říká, můžou svést, nebo se na tom rádi povezou. To je prostě, to je ta moje, to je to, čeho se, to je to, čeho já se obávám nejvíc. A popisoval to Martin Hála velmi přesně v Lidových novinách, co je českočínská komora, o co tam šlo PPF, co tam dělá Tvrdík a spol. A tyhle lidé se samozřejmě radují, když si přečtou v novinách, že havlistická nebo havlovská politika je prostě, že tady poškozovala PCT Českou republiku. Takže to je, to jsem si tak trochu nechal na závěr, že vám to vyčtu, jestli jste si vědom, že ten váš intelektuální potenciál nebo vaše kritické myšlení, které já nikdo nebere, můžeš sloužit těm dalším druhům. To by se docela dobrý nápad na tečku. A PPF chcete... není česká firma, to je holandská firma, mimochodem. Jak se chcete tedy, jak se chcete bránit tomu, no, předejít tomu, abyste se nestal prostě rukojmí Židů? Podívejme se vliv ekonomických zájmů v demokratickém systému byl a bude. Mě to znepokojuje. Neříkám to, že říkám, že to tady vždycky bylo a vždycky bude, neznamená, že to bude to správné. Znepokojuje mě to a vím, že samozřejmě ani česká politika tomu není imunní a že jsou tu i tlaky na českou zahraniční politiku. O tom není imunní. Na druhou stranu, víte, ono někdy se říká, s kým mít pravdu a s kým se mýlit. To znamená, já z tohoto hlediska bych řekl, že pro mě by nebylo nějakou ctností mýlit se s někým, koho si osobně vážím, ale vím, že se mýlím. A nemám problém, když mám pravdu s někým, koho si vůbec nevážím. A myslím si, že krátkodobě, že může být i škůdce. Ale momentálně v určité otázce se shodneme. Takže já s tím nemám problém. Tak přátelé, já vám děkuji. Já to teď ukončím, tvůj asi formální část, skutečně bylo řečeno 8:30, já jsem neměla informaci, že to je až do 9, mě bylo hodně do 9. Ale pan náměstek počítal s 8:30, ale kdo budete chtít, asi hosté, kteří zůstanou, můžete diskutovat vzadu na té sklenice vína. Děkuji vám všem, děkuji panelistům a těším se, že se příště sejdeme zase na nějaké jiné debatě. Díky.